Krásné sváteční ráno, já vás všechny zdravím, všechny příznivce chrámu Kadven i ty, co se teď na mě díváte poprvé. No a co nás teď čeká a rozhodně nemine, je předpověď Tarotu na měsíc říjen. Měsíc říjen je velmi významný, zejména pro Kelty a ty, co se cítíte být Kelty. A jde o to, že koncem října začíná takzvaný Samhain, což je období nového roku pro Kelty. Ano, Keltové začínali smrtí a končili vlastně životem. Čili prvně musíte zemřít, abyste se mohli narodit. To bylo jejich krédo a my tomu možná dneska úplně nerozumíme, ale Keltové válečníci se vrhali do bitev, protože věděli, že jakmile zemřou, narodí se znova. Proto Samhain je velmi významným svátkem. A protože někomu z vás slovo Samhain nemusí příliš dávat smysl, jenom vysvětlím, že křesťanská ideologie si Samhain převzala jako dušičky, čili známe jako dušičky 1. listopadu, je to svátek mrtvých. A ta anglosaská si je převzala jako Halloween. A tam ty tradice samozřejmě zůstaly v mnohem větší šíři než té křesťanské části. No ale ať jedna nebo druhá náboženské pojetí, musíme říct, že tento svátek byl tak významný, že i když Keltové v roce 50 nebo 60 našeho letopočtu opustili naše území, jejich svátky tu zůstaly doteď. Proto byly velmi významné a nás se to dotkne i v tom období toho října, protože tak, jak vlastně teď začíná nový rok tou smrtí, tak vám všem znamením, které se teď díváte, to, co jste nestihli ukončit, bude ukončováno. Jinými slovy, to, co už je mrtvé, to, co už k vám nepatří, co se k vám nehodí, to všechno vám ze života bude odcházet. Nebojte se toho, protože to je život a vždycky musíte to staré pustit, aby vám něco nového, něco čerstvého, něco krásného do toho života mohlo vstoupit. No, jako další kartu mám tady nachystané andělské karty. Dostala jsem dárek od Verunky a slíbila jsem jí, že jako doplňková karta budou její nádherné andělské karty. Takže kdybych náhodou někomu vyvěštila něco, co se není úplně pozitivní, tak já doufám, že to ta andělská karta zachrání. No a začneme jak jinak než u Beranů. Tak, Beran je znamení ohnivé, modalita základní, planetou je Mars, dnem úterý, je od 21. března do 20. dubna. A krásné, první kartou, kterou Berani mají, je Velekněz. Hluboká karta, mystická karta, ať už jste Berani nebo Beranky, je to úplně jedno. Ukážete svůj naturel, svoje charisma, svoji sílu. A pozor, ukážete to s nádherným ženským uměním. Jinými slovy, nepřeženete to. Budete působit jako vyrovnaní, plní síly, což Berani vždycky jsou, protože jsou prvním znamením zvěrokruhu a vaše okolí to ocení. Takže Berani, máte opravdu velmi krásnou předpověď a doufám, že si říjen budete užívat, protože ne všechny předpovědi jsou vždycky pozitivní, to už víme, ale vám se to opravdu povedlo, takže ukážete svůj natyrel, svoje charisma, svoji sílu, ukážete to nádherným ženským uměním, čili budete přitažliví pro okolí a okolí z vás bude úplně vedle. Ocení to. Tak a andělská karta, vydržte chvilinku. Tak. No a ta je nádherná, já ji hned ukážu. Podívejte. Zázraky. Protože pokud je někdo srovnaný sám se sebou, pokud vyzařuje svoje nádherné vnitřní světlo, věřte mi, že můžete dělat zázraky. A zázraky jsou vzácné ne proto, že jsou málo kdy, ale jsou vzácné proto, že my málo kdy se dokážeme dotknout sami sobě, propojit se sami sebe, se sebou, to znamená myšlení, se srdcem, s emocema. A ve chvíli, kdy tohle se vám povede, opravdu můžete dělat zázraky. No a Beranům se to teď na říjen opravdu povede. Takže Berani, moc vám to přeju. No a půjdeme na druhé znamení zvěrokruhu a to je bík.
Pík je v znamení zemské, modalita pevná, vládkyní Venuše, dnem pátek jsou od 21. dubna do 20. května a mají taky dobrou kartu, koukejte, rychlost. Jinými slovy, a to, co jste všechno nestihli být si, tak teď budete sice finišovat, ale stihnete to a zvládnete to. Nemusí se jednat jenom o pracovní záležitosti, ale i o záležitosti osobního rázu. A být si, pokud vás u toho někdo odmítne, nebo pokud vy někoho v této chvíli odmítnete, jak jsem říkala, je to říjen a je to čas zkoušek, je to čas toho, že i když to pro vás nějakým způsobem zkouška bude, tak je to nezbytné, protože bíci vyčistíte si to. Prostě uděláte si takový trošku generální úklid a už bylo na čase. Odmítnete to, co sami už cítíte, že už prostě k vám nepatří. Sice to bude zkouška, ale vy jste zemské znamení, pevné znamení, stabilita a jste pohodáři, vy to zvládnete. No a mám tady andělskou kartu, která by to měla nějakým způsobem podpořit. Mám tam děti. Ať se bude dít, co se bude dít, nezapomínejte být dětmi, nezapomínejte si hrát, nezapomínejte, že to malé vnitřní dítě, které máme v sobě, někdy brečí a potřebuje to hraní, potřebuje tu bezstarostnost. Takže pokuste se to dítě v sobě najít, rozsvítit a ať se kolem vás bude dít cokoliv, hrajte si a vemte ten život v pohodě a s láskou. Další znamení, které se nám blíží, jsou blíženci. Veronko, já se budu snažit. Takže první znamení blíženců. Čili blíženci jsou znamení vzdušné, modalita proměnlivá, vládce Merkur. Od 22. května do 21. června, no, se omlouvám, ale je tam eso holí. Takže budou dojíždět ještě nějaké hádky, nevyrovnané věci. Ještě jste něco někde nedokomunikovali, tak to prosím vás dokomunikujte. Opřete se toho, nebojte se toho, protože sice, dámy, nás to rozhodí, jo, protože my se neradi hádáme. Ale co se dá dělat, je to taky nezbytné. Je to prostě měsíc čištění a odpadne to, co už prostě k vám nepatří. Protože konec dobrý, všechno dobré, říkávají Shakespeare, podívejte, harmonie. Musíte si prostě uklidit z toho důvodu, aby ta harmonie k vám přišla. Už vás dámy dlouho něco štve, už to dlouho v sobě takzvaně žvíkáte. Už to je prostě toho příliš, tak se nebojte ukázat svoji druhou stranu, vyčistěte všechno, ať je to v práci, ať je to v partnerském vztahu, puste to všechno ven, sice se z toho budete cítit rozhodně, to jsem neměla, já jsem to a měla jsem, ne, protože tím vlastně dojde k té bouřce, vyčistí se vzduch a přichází vám do života harmonie. A já věřím, že všichni blíženci tu harmonii milujou, protože jsou to právě oni, kteří tu harmonii hledají. Skládáte se ze dvou protikladných částí a umět použít i tu druhou tak, aby byla konstruktivní, ne destruktivní, nenadávat, nebýt vulgární, tohle nikam přece nevede, ale ukázat, podívej, hele, tohle mě bolí, tohle je špatně, tohle to prosím tě nedělej, mě už to vážně vadí. Čili ukázat tu svoji stranu, to je vaším úkolem, abyste našli harmonii a to je přesně to, co vy hledáte. No a karta, andělská karta, kterou máte, zpomalení. Nespěchejte, nepostavíte chrám za jednu noc. Všechno, co vám přichází do života, berte pomalu, opravdu nespěchejte. Já vím, že Evropa jede na velmi hektický způsob života, ale zastavte se, pozorujte, vnímejte. Příroda se chystá k zimnímu spánku. Jste schopný to vnímat, zpomalte, nalaďte se na přírodu a projděte procesem čištění, abyste tam našli svoji harmonii a abyste tam našli sami sebe. A podíváme se na další znamení zvěrokruhu a to jsou raci.
Rak je znamení vodní, modalita základní, planetou měsíc, dnem pondělí od 22. června do 22. července. Tak, a máme tady Raci. Budete řešit zásadní věci, které se týkají buď to manželství, nebo dlouhodobého vztahu, anebo pracovního stavu. To, co jste si do toho života dali, to je ta spravedlnost, se vám prostě bude vracet. Pokud jste do toho manželství dali opravdu hodně, tak mi věřte, že se vám vrátí to pozitivní. Pokud jste trošku se vezli, tak se obávám, že i tohle se vám bude vracet. A to samé v práci. Pokud jste pracovití, pokud jste do toho dali opravdu všechno, nemusíte se bát. Protože to, proč se vám to děje, to je karta velekněžky. A já vím, že na moje videa se dívají převážně ženy, takže pod touhletou kartou budete dozrávat do duchovních pravd. Podívám se na třetí kartu, ale opatrně. Ano, já jsem to čekala, koukejte. Cesta k duchovním pravdám je velmi složitá v tom, že dávajte si pozor prostě na duchovní píchu. Já už jsem někdo, já už vím jak na to, já už prostě všechno vím. Ne, pozor, pokora, pořád ta pokora, podívejte se na ty karmické zákony, jsou opravdu velmi důležité. S pokorou se učte, s pokorou přijímejte. Dokonce tam může být ve vašem okolí nějaký našeptávač, kdo vás chce stáhnout z té duchovní cesty. Prosím vás, Raci, máte krásně našlápnuto, máte tam spravedlnost, karmickou kartu, máte tam velekněžku, čili duchovní moudrost nebo nějakou osobu, která vám vstoupila do života jako vysoká duchovní. A vy jdete do lakoty, do utrpení, do prázdnoty, takže opatrně, možná jste někde trošku sešli z cesty, takže zůstaňte na středové kartě, hluboká pokora. Pokud jste udělali něco, co není úplně správně, nebojte se omluvit, to je v pořádku. Ale nejde, ta omluva nebude ani pro tu protistranu, ale pro vás, aby vy jste věděli, že jste napravili, co jste možná někde neudělali a zpět se vrátíte kvůli tomu, že někde jste sešli z té cesty a je potřeba se vrátit na to rozcestí. A je potřeba to tam trošičku napravit, abyste se zpátky vrátili na svoji duchovní cestu. Tak. A co nám na to říkají andělské karty? Vidíme. Ano, nádherná karta, podívejte. A když nebudete vědět, jak na to, běžte do přírody. Příroda, i když se ukládá ke spánku, tak je pořád zdrojem obrovské síly a energie a my se podle matky země řídíme. Když si nebudete vědět rady, vyjděte ven, nadechněte se, udělejte si v procházce někde v lese nebo na nějakém parku, podle toho, kde bydlíte, to netuším. Udělejte si tam takovou svoji vnitřní klidovou meditaci a najděte tam to know-how, najděte tam ten správný přístup. A když zase nebudete vědět, koukněte se na tu přírodu, jak ona to řeší, jak ona to zpracovává a tam najdete odpověď na svoje otázky. Takže Raci, přeju vám, ať se vrátíte zpátky a ať zpátky dojdete ke svým duchovním pravdám a ke svému duchovnímu růstu. Tak Levy. Levy mám taky velmi ráda, protože jsou vlastně protikladné k tomu kozorohu a oni umí neuvěřitelně hrát. A já jako zemní znamení Levy mám ráda, protože mě dokážou prohřát, dokážou, mají tu sluneční energii, já mám tu měsíční. A když se já setkám se Levem, tak já vždycky pookřívám, protože sice ten Lev mě trošku jako i nakopává, jo, protože mám takovou potřebu, ne, a teď si odpočím, a ten Lev, ne, pojďme do toho, on je takový dynamický tím sluncem a tím, co má v sobě. Takže Levy mám opravdu ráda. Takže Lev je znamení ohnivé, modalita pevná, planetou je slunce, dnem neděle, jsou od 23. července do 22. srpna. Tak, nabídka Lvi, něco vám přijde do života, přijměte to, nabídka je pozitivní. Může to být nabídka nějaké setkání, může to být nabídka něco koupit, ať je to, co je to, využijte to. A je taky krásné. Tak, svoboda. Karta svobody znamená, že se máte opravdu naplno ponořit do toho všeho, co vás baví, co si užíváte. Ta karta má i
skleničku v ruce, takže nebojte se dát i dvojku červeného či bílého vína. Zkuste se uvolnit a prožijte si a vychutnejte si svobodu, která vám patří. A další karta. Ale i když se dostanete do nějakých sporů, jste ohnivé znamení, jste krásné znamení, vy to zvládnete. A když budete mít pocit, protože to vypadá spíš na partnerské vztahy, že vás to srazila na zem, nezapomínejte, že máte rozsvítit svoji svobodu, nezapomínejte, že jste krásné, svobodné bytosti a nezapomínejte, že ty spory, které vám přicházejí do života, jsou taky součástí toho čištění. A mám tady kartu andělskou, která vám pomůže. Máte hmotná přání. A nebojte se v tomto období udělat pokornou modlitbu, prosbu, vyberte si klidně někde v přírodě nebo kde máte pocit, že to místo vás inkluduje k tomu přání a vyslovte své hluboké přání. Může to mít, že chcete, aby vám do života stoupilo miminko, může to být, že si přejete novou práci, nového partnera, ať je to, co je to. Přání se má týkat něčeho, co je hmotné, ale samozřejmě nemá to hranice. Pro lvy teď není období duchovní, ale pro lvy je teď období uklidnění, uvolnění, možná i trošku hádek a vyčištění takových těch hmotných záležitostí a nastavení si nového hmotného, buď pracovního nebo partnerského, anebo i osobního rázu. Tak já doufám, že jsem to vysvětlila dobře. Tak, máme další znamení a to je znamení Panny. Panna je znamení zemské, modalita proměnlivá, planetou Merkur, dnem středa od 23. srpna do 22. září a už vám, Panny, tahám kartu transformace. Ale já jsem na ten říjen upozorňovala. Prostě je mi to líto. Schořeli jste na popel, možná ještě hoříte na popel, ale jak jsem řekla, z popela povstává nový fénix. A nenechte se mýlit, podívejte se. To, co bylo skutečné a opravdové, i když se vám to nemuselo ze začátku jevit, tak to v tom vašem životě zůstává. Čili schořelo na popel jenom to špatné, to, co vás trápilo, děsilo, ničilo, to, co zahnívalo, to, co je života schopné, to, co je dobré, to vám i přes ten váš popel v tom životě zůstává. A pozor, další karta. No, snažila jsem se, ale bohužel. I když vám to přinese žál, ta ztráta, to, co ztratíte, vám přinese žál, tak, jak jsem řekla, je to období čištění. A krásná karta, tahle to vám pomůže to překonat. Vyslyšená modlitba. Nezapomeňte s pokorou, s láskou někde v lese prostě vyslovit svoji modlitbu, požádat s tou největší pokorou, mentální energie propojená s emocionální energií a tahle modlitba, ta pokorná v slzách, ta bude vyslyšená. Takže ať je to jakkoliv těžké, nezapomínejte, že jste tvůrci. Nezapomínejte, že s tou hlubokou pokornou modlitbou můžete mnohé napravit a mnohé spravit. Ale znova opakuju, smrt je karta karmická. To, co k vám do života nepatří, vám stejně z toho života odejde. Nechte to s láskou odejít, odpusťte, požádejte za odpuštění, ať je to, co je to, protože to, co k vám patří, vám tam zůstává. A i když to způsobuje žal, já to chápu, tak vyslovte tu modlitbu. Bude vyslyšená, pokud jí dáte s pokorou, s láskou, tak vás vesmír slyší a poradí vám a pomůže vám. Tak, jdeme na váhy. Váhy jsou znamení vzdušné, modalita základní, planetou je Venuše, dnem pátek od 23. září do 23. října. A máme tady kartu pro váhy, porážka. Váhy, to, co jste zažívali, bylo asi takové zrovna náročné, protože to je karta, která trošku koresponduje s minulostí. Měli jste pocit, že se vám něco nepovedlo, že vás někdo porazil a dokonce podívejte, máte z toho pocit vyselce. To je karmická karta. Já
se domnívám, nebo myslím si, že každý problém, všechno, co se vám v životě stane, má nějaký smysl, nějaký význam, nic se tu neděje náhodně. A i když taky svým způsobem jste hořeli na popel nebo hoříte a je to teď náročné a nevíte, co s tím, tohle období vás bude stát hodně síly. Vypadá to na partnerské vztahy. A ta síla, když si prohlídnete tu kartu lépe, tak tam má takový sexuální potenciál. Takže ať je něco vykořeněné jakkoliv, ať to vypadá jakkoliv špatně. A vím, že v partnerském vztahu, když vás bolí duše, je hodně těžké jít do sexuální energie, já to chápu. Nicméně je to jediná karta, která tady donutí sklonit ty zbraně a vyčistí vzduch. Takže dámy, nebojte se použít svůj hluboký naturel, svoje krásné ženství, rozpusťte v sexuální energii všechny bolesti, strasti, které tam jsou. Tu energii tam máte nachystanou. Je to svým způsobem taky očistá, protože při této energii a při milování se rozpustí partnerské problémy. Vlastně tím milováním si odpouštíte, neladíte se zase jeden na druhého. Takže já myslím, že to nakonec půjde. A koukejte, máte tady svobodu. Uleví se vám. A kdyby to úplně nedopadlo, vychutnávejte si svoji svobodu. Říká se, že svoboda je vlastně to nejdražší, co máme, protože za ní nejvíc platíme a je to pravda. A platíme za to, že jste jako svoboda možná trošku rovná se samota, protože najednou jste sami a musíte to sami řešit. Ale svoboda vlastně znamená, že v té samotě najdete sami sebe. Rozsvítíte se a zjistíte, že svoboda je úžasná věc a že ji potřebujete k životu. Úplně stejně jako třeba to podřizovat se kompromisy. Teď je čas na tu svobodu, tak si ho užívejte. A jdeme na další znamení a to je znamení štíra. Štíry mám taky moc ráda. Vím, že když štír dokáže píchnout, je to velmi bolestivé, ale když štír řekne pozitivní větu, postaví vás na nohy, takže štíři, jestli mě teď posloucháte, nezapomeňte, že váš naturel je obrovský. Vy se dokážete podívat hluboko člověku do duše a do té duše můžete štípnout a nebo můžete pohladit a povznést toho člověka, je to na vás. Doporučuji povznést, protože těch náročných situací máme v životě hodně a pokud vy máte to štěstí, že jste se narodili jako štíři, štípejte tak, abyste dodávali tu pozitivní energii a stavěli lidi na nohy, protože bořit umí přece každý, ale stavět už je umění. Tak, štíři, jdeme na to. Přeju vám, ať se vám daří a koukejte. Máte nějakého partnera? Pokud máte, tak se vám upevní vztah. Pokud nemáte, čeká vás nějaký partner do života. No, trošku budeme muset jít v tom partnerském vztahu do kompromisu, protože vztah je v podstatě ukázka toho, kde jsou ty hranice, kde si je já nastavím a kde si nastaví partner. Partner možná bude trošku chtít si rozšířit své hranice, takže já myslím, že vy umíte si dát najevo, že tady ne a tady už to stačí. No a poslední karta, nejkrásnější, nakonec koukejte. Nezapomeňte, že všechno, co tam máte, ať všechno, co v tom vztahu je a co je podstatné, je právě ta láska. Takže ať jsou tam jakékoliv pocity, že to nemá smysl, že prostě a že už vás to a že a podobně, ta láska tam je a kde je láska, tam stojí za to vztah zachraňovat a pracovat na něm. A vy máte přece štíři neskutečnou empatii, tak ji využijte, aby konečná byla karta lásky. A teď se podíváme na ty andělské karty, co vám říkají. A to je nádhera, moc vám to přeju. Koukejte. Božské vedení, co chtít víc. Takže když si nebudete vědět rady, jste empatičtí. Nebojte se tu empatii rozsvítit, rozzářit. A nebojte se požádat o božské vedení. A vzpomeňte si na jedno z mých videí, kde říkám, že když vždycky si nevím rady, tak řeknu šéfe, velký šéfe, ty jsi teď kapitán. Hele, já jsem se snažila to udělat nejlíp, jak jsem uměla, ale vážně mi to nejde. Teď se loď, moje loď, řítí k útesům a já vím, že tohle už nezvládnu. Teď dávám kormidlo kapitánovi. Teď seš to ty, kdo povede moji loď.
protože já už to nezvládnu, já už to neumím. Jsem první důstojník, řekni, co mám udělat, já jsem pracovitá, já se nebojím práce, nebojím se postavit, ale teď máš tu loď v rukách ty. No, takže pokuste se o to takovýmhle způsobem. No a pokud máme štíry za sebou, tak se podíváme na střelce. Střelec je znamení ohnivé, modalita proměnlivá, vládcem Jupiter, planeta štěstí a čtvrtek od 22. listopadu do 21. prosince. Tak, střelci, možná jste stříleli příliš a trošku jste kolem sebe nadělali a trošku slon v porcelánu, takže jste možná kolem sebe udělali víc těch střepů, než bylo potřeba. Teď jste z toho trošku rozhození, ale tváříte se, že vy jste silné znamení, vy to zvládnete, vy prostě v tomhletom rozhodně, ale pozor, vnitřně jste zklamaní. Já vím, že jste znamení, které prostě to neřeší dlouho, prostě to tam naperestřelí, prostě okamžitě ohnivě řešíte problémy, bohužel někdy kolem vás zůstává spálená země. Pokuste se nad sebou trošku zamyslet, pokuste se být v rámci svého znamení trošku tolerantní, pokuste se pochopit, že když to všechno naperete všude kolem, že můžete taky ublížit, zranit a podobně. Jsou to nízké karty, budete zpracovávat tyhle ty věci. Možná i ta zkáza se může jevit tak, že jste to neúplně způsobili sami, chápu to. Ale podívejte se na ty karmické zákony, které jsem natočila, protože to všechno, co se vám děje, se děje z duchovního růstu. Prostě si tím máte projít, protože na základě toho duchovně zrajete. Je to proces nezbytný, ale protože tam nejsou vysoké tarotové karty, dá se to ustát. Takže všechno, co se vám teď děje, přijměte to a bude dít v tom říjnu, přijměte to, protože to je součástí vašeho duchovního růstu. A jenom bolest nám dává pokoru. Lidé, kteří jsou šťastní, zdraví, mají úplně všechno, té pokory tam najdete málo. Ale naopak lidi, kteří jsou zkoušení, kterým ten život takzvaně nejde úplně na ruku, ty jsou nuceni do té pokory. A také z nich zrajou naprosto krásní lidé, protože duchovně dozrávají. Jejich duše si to vybrali. No, já myslím, že by to vlastně k těm střelcům stačilo. A pozor, jdeme na znamení zvěrokruhu, velmi významné, moje oblíbené, jsou kozorohové. Já se budu snažit, ale my jsme si v létě už vybrali, co jsme si vybrali, tak já se obávám, že i teď něco budeme dořešovat. Ale máme to pěkné, podívejte, změna. Změna je pozitivní, já se hned kouknu, co nám ta změna přivede. Ano, já jsem to čekala. Tak, kozorohové. Do života vám vstoupila změna, která vás donutila k rozchodu s někým ve vašem okolí, kdo prostě k vám nepatřil. Kdo nějakým způsobem chtěl odejít nebo měl odejít. Pojďme to s láskou respektovat, pojďme to s láskou přijmout, protože tady máme další kartu. Je to karta krále holí. Teď bude hodně důležité, jestli vy jste ublížili, nebo vám někdo ublížil. Čili pokud to bylo v té fázi, že někdo vás napadl, udělal něco špatně, nechte ho ze života odejít, protože ten člověk ještě bude kolem sebe kopat, to je ten král holí, a bude ukazovat, jak jeho pravda je strašně důležitá a bude se snažit vás napadat. Prosím vás, kozorohové, ta změna je pozitivní. A i když ztrácíte a je tam rozchod a někteří lidé vám z toho života odchází, je to v pořádku, protože vám odcházejí lidé, kteří vás mohli zneužít, ale kteří k vám nepatřili. A pokud ti lidé ještě budou chtít kopat kolem sebe a ukazovat svoji pravdu, je to jejich problém, ne váš. Vy zůstaňte v té změně, přijměte tu změnu, protože pokud vy jste tady obstáli a neudělali jste nic špatného, 10x se vám to vrátí, možná 1000x zpátky. Za jednoho člověka, který vám odešel, vám jich 10 do života přijde zpátky. Pokud naopak vy jste se s někým rozešli s tím, že jste neudělali něco úplně pozitivního, pak je nezbytné, aby tam ten král holí, čili bude se vám to karmicky vracet.
No, i když to nevypadá úplně pozitivně, já si myslím, že to je pozitivní, protože nechme odejít z toho života to, co k nám nepatří, a i když ten některá strana se bude chtít něco projektovat, nebo tak, nechme to být. A věnujme se, kozorohové, ale to bychom měli, koukejte, péče o tělo. Zajděme si na masáž, na kosmetiku, zaplavat si, to je péče o tělo. A nebo nějakou meditaci, ať je to, co je to, začněme pečovat o své tělo, začněme se věnovat sami sobě, možná jsme se příliš věnovali těm venku, což my kozorohové občas děláme a není to dobře, začněme se trošku věnovat sami sobě, možná jsme té energie ven vydali příliš, než jsme měli, a proto se nám to vrátilo nějakým způsobem rozchodem. Pečujme o tělo, ti, co k vám patří a ti, co vás milují, vám v tom životě zůstávají, odcházejí kozorohové, jenom ti, co k vám nepatří. A to si myslím, že je v pořádku. Takže se dokonce může stát, že někteří kozorohové to ani nepocítí, protože nemusí tolik uklízet jako jiní. Některých se to bude týkat víc, některých míň, ale ta péče o tělo, ta se rozhodně bude týkat všech kozorohů, kteří se teď na to podívají. No a půjdeme na vodnáře. Vodnáře mám taky hodně ráda. Vodnáři jsou opravdu velmi silné osobnosti, krásné osobnosti. Vzpomínám si na chvíli, kdy kozoroh versus vodnář, bylo hodně těžké toho vodnáře, Haničko, já tě zdravím, tak nějak posunout v její prospěch samozřejmě, tak aby dneska ty věci byly úplně nejlíp, jak jsou. Takže vodnář. Vodnář je znamení vzdušné, modalita pevná, vládcem Urán, dnem sobota, jsou od 21. ledna do 20. února. Tak, mě z neznámého důvodu jsem prvně vytáhla andělskou kartu, tak k vodnáři doufám, že mi to promenete, začne prvně andělskou. Takže ať se vám stane cokoliv, klid, vyrovnejte se, uklidněte se, všechno je v pohodě. Prostě ať se bude dít teď v tom říjnu cokoliv, hlavně klid, uvolnění, pohoda, harmonie. Tak, a teď co vás čeká? Bude se to týkat partnerských vztahů nebo osobních vztahů. Bude se to týkat muže, je to karmický partner, ale může to být i dítě. A máte to krásné, koukejte. A tento muž vám teď přinese do života štěstí. Je to karmická karta, vysoká karta, ať už je to syn, ať už je to přítel, manžel, kolega v práci, přináší vám štěstí. No ne, vždycky to dámy pochopíte, jo, královna mečů, takže někdy trošku něco odmítáte a říkáte si, že tohle už ne, tohle je příliš. Pozor, klid, pohoda. Přijměte od té mužské energie, která vám teď bude vcházet do toho života, všechno, co vám dává, protože ať se vám to líbí nebo ne, přináší vám štěstí. Spíš mám z toho takový pocit, jestli tou mužskou energií už nejste, pokud jste dámy vodnářky, trošku přehlcené, tak už začnete trošku jakoby odmítat něco, protože už je toho příliš, ale je to štěstí. Abych to neodmítala, abych si to užívala, co by to šlo. No a dostáváme se k poslednímu znamení zvěrokruhu a to jsou ryby. Tak, rybičky, pojďme na to. Znamení vodní, modalita proměnlivá, vnácem Neptun, dnem čtvrtek od 21. února do 20. března. Rybičky, mrzí mě to, ale zažili jste taky něco, nebo budete zažívat, co vám ublíží. Nemyslím si, že byste kvůli tomu měli být hodně smutné, protože koukejte, to, co hoří na popel, byly vaše iluze, ne realita. Vy jste si něco vysnili, nějaké vzdušné zámky a ona, ta pravda, se ukázala. Byť je náročná, byť je krutá, tak je to pravda. Přijměte ji. Přijměte to, že to tak, jak to je. A koukejte, když se vám to podaří a poslechnete mě, okamžitě vám přijde zisk do života. To bylo to stejné, co jsem říkala s těma kozorohama. A nechte, ať vám odejde z toho života všechno, co jste si možná vy vysnili, nebo co prostě bylo nereálné, ale k tomu životu prostě opravdu nepatřilo. Protože když to uděláte a přijmete, okamžitě vám jde vesmír na ruku, okamžitě dostanete zpátky zisk, protože evidentně vám někdo ublížil, nebo se vám stalo něco nepříjemného. Ten vesmír to vidí, chce, abyste přišli o své iluze a abyste stáli pevně nohama na zemi.
a za to dostanete odměnu. Dostáváte za to ten zisk, něco, nějaký dárek, cokoliv. No. A to, co asi možná potřebujete nejvíc, bude tam nějaká romance. Moc vám to přeju. Možná to je ten zisk, který získáte. Asi se to s největší pravděpodobností zase bude týkat toho těch vztahů, partnerských vztahů. Tak nechte schořet na popel všechny iluze, které jste měli o partnerovi nebo kdekoliv jinde. Iluze jsou iluze. Koukejte, já se taky ráda moc dívám na pohádky, ale koukám se na ně jenom, jako když jsou Vánoce. Vím, že život je realita. Mám ráda šťastné konce. A když jsme v chrámu, opravdu se snažím o ty šťastné konce a dějí se tam ty šťastné konce a máme z toho všichni obrovskou radost, všichni, co jsme byli přítomní toho řešení toho problému a vyřešení toho problému. A tady máte romanci, takže šťastný konec. Užijte si tu romantiku s partnerem nebo v práci, nebo kdekoliv vás to potkalo. No a protože čas už se nám nachýlil, nechtěla jsem, aby to video bylo zbytečně dlouhé, snažím se být tak nějak, nechci říct slovo rychlá, tak na závěr bych ještě mohla dát pro všechna znamení, a co máme dělat, použiju teda ty andělské karty. Co by nám ty andělské karty všem poradily na závěr do toho října, do toho konce jakoby starého roku a počátku toho nového roku, který začíná smrtí. Tak, no, nádhera. Koukejte, kdykoliv se bude cokoliv dít, požádejte Archanděla Michaela. Já se přiznám, já s ním vždycky pracuju. Kdykoliv máme seminář, kdykoliv jdu do jakékoliv terapie, je to Archanděl s ohnivým mečem a vždycky ti lidé mají u sebe něco, co je potřeba vyřezat, vyříznout, zbavit se. A já ho vždycky prosím o pomoc a musím říct, že 99% je jeho práce, proto ty terapie jsou tak účinné. Tak se nebojte požádat Archanděla Michaela o pomoc a s láskou nechte odejít všechno, co vás bolí, trápí, co k vám nepatří, protože je to Archanděl, je to obrovsky nádherná energie, sluneční energie. Tak a až odseknete od sebe Archanděla Michaela, všichni, koukejte, dejte tam nějaký nový vítr do plachet, nové světlo, nějaký záměr, něco, co byste chtěli, něco, co byste dělali. A když se vám zhroutí úplně všechno, vždycky můžete pečovat sami o sebe, o své tělo, o něco, co vám v tom životě zbylo. Nezapomeňte, že ta sklenice je poloplná, není poloprázdná. Jeden můj kamarád se příliš soustředil na rodinu, která se mu rozpadla. A i když má partnerský vztah a skvělou partnerku, která ho miluje, on pořád nadává, jak jeho manželka byla špatná, protože mu zahla, protože on přišel o ty děti a on chce být s těmi svými dětmi a on je vidí jenom jednou za 14 dní na ty 2 dny a on by ty děti chtěl mít. Pořád vidí tu sklenici poloprázdnou, pořád vidí, co mu ten život sebral, místo toho, aby viděl, kolik toho v životě má. Že tam mám skvělou ženskou, která tam je pro něj. Že má přátele kolem sebe, že má skvělou práci, která ho baví. Soustředuje se na to negativní a to je špatně. Takže soustředte se na to pozitivní, na to, co v tom životě máte. A poslední karta, která tam bude. A jenom to je způsob, jak najít svoji vnitřní harmonii. Tak, moje milá znamení, ať se vám děje cokoliv, co teď tady máte, směřujte k té harmonii. Pokud to bolí, nechte to schořet na popel. Říkala jsem, že tam je potom takové to ticho a z popela povstane nový Fénix, silnější, krásnější a to staví. A v tom tichu už se rodí ta harmonie, která ve vás bude dozrávat a bude úžasná, příjemná a milá. Takže, mějte se moc krásně. Já vám přeju úžasné, krásné říjnové dny. Užijte si dnešní svátek, máme volno, takže někdo můžete vařit, někdo můžete jít na zahrádku. Užívejte si maximálně to, co máme. Prožívejte svobodu a směřujte v tom říjnu ten svůj život k harmonii. Pokud je tam něco špatného, co vám odchází ze života, požádejte Archanděla Michaela, on vám pomůže. Dejte tam nový směr, dejte tam nový záměr. A nemusí to být velké záměry, stačí malinké záměry. Můžete se těšit na tu kosmetiku, můžete se těšit na procházku, i to je záměr. Nemusí to být velké věci, protože ty velké věci se skládají vždycky z těch malinkých.
Mějte se moc krásně. Mám vás ráda. Pa, pa.